Za pár dní se budou naši tři sloni stěhovat. To stěhování probíhá tak, že sloni budou naloženi do speciálního transportního kontejneru, který je pro tyto účely zkonstruován a skutečně slouží pouze pro převoz slonů. Sloni k tomu, aby vůbec do toho transportního kontejneru mohli být naloženi, tak se musí trénovat. Musí být předem připraveni, pokud možno, aby to zvládli co nejvíce v klidu a v pohodě. U našich dvou samic, Shanti a Gulab, to probíhá tak, že jsou vlastně každé ráno odvedeny sem do výběhu. Jsou přivázány za dvě nohy, za jednu přední, za jednu zadní, na řetězy a zároveň na všechny čtyři nohy jsou jim ještě nasazeny takové řetězové kroužky, za které potom budou v tom transportním kontejneru přivázány. Je to vlastně kvůli jejich bezpečí, aby se v tom transportním kontejneru po cestě nezranili, tak budou zafixovány na všechny čtyři nohy. Současně je samozřejmě trénován také Mekong. S Mekongem, protože se pracuje v chráněném kontaktu, tak ten trénink vypadá trošičku jinak. Mekongovi se také nasazují na zadní nohy řetězové kroužky. Za ty kroužky Mekong vlastně potom bude natáhnut do toho transportního kontejneru. A zároveň je Mekong trénován i na vyvazování za přední nohu. K tomu slouží ten řetězový kroužek, který má na přední noze již delší dobu. Takže Mekong bude postupně odvíjen na tom laně vlastně krok po kroku do toho transportního kontejneru.